Stále a pořád ještě posloucháte Noty na M-rádiu 21.11. To je aktuální čas. My už jsme se bavili o novém CDčku, respektive o prvním CDčku kapely Zahara. Jejichž Evča je právě teď naším hostem, ale Evča má pro vás připravený super příběh. Ano, tak to je příběh, který jsem nevymyslela, ale příběh od zpěvačky Žánty, o CDčku, takže vám to přečtu. Takže CDčko je pojatý, že to je příběh jedné duše, která přichází na planetu Země, což je vlastně to intro na CDčku. Skladbu po skladbě prožívá mnohé, co k pozemskému životu patří a na konci, čili outro, zase odlétá do vesmíru. Můžete se ptát, jestli je to vaše duše, moje duše, kdo ví, lidské osudy jsou si mnohdy podobné. No a pak je teda CDčko ještě úplně zakončený teda remixem, aby se to tak jako trochu odlehčilo. Aby si si zaremixovala, jen to přiznej. No jasně. takže takhle to je jako taková koncepce toho alba. A říkala jsi taky, že jedna písnička je se speciálním věnováním. Ano, je to písnička Světlonož, která je věnovaná našemu společnému kamarádovi Kaštánkovi. Luba, jasně. Luba Kaštánek. No. Jinak právě teď před náma je písnička od kapely Roxette. Vy jste říkali, že máte rádi Roxette. Ano, Roxette určitě. Takže výborná kapela s výbornou zpěvačkou. Já vám ráda zahraju Dressed for Success a za malou chvíli jsme zase zpátky.